Zavřeno, zavřeno. Tyjo, já jsem říkal, že máme zavřeno tady. Co chcete, pane? Máme zavřeno prostě. Zavřeno máme. Máme zavřeno. Cakes down with no hands with a fat sack of that hydro. Got me so lit when I roll this. Got a moonwalking like Michael. In the zone, deep pockets. Bought store, not hand rocket. Got a stiff arm, bro. Garden high, stepping over goal line. Where you know I drive a hard bargain. Co tady děláš? Ty jsi tady zase, jo? Ty vole, já tě nedostanu ven, ty vole. Čágo Belos lidi, to už nemůže být jinak. Můj pozdrav, který by vás měl aspoň trošku rozveselit. A celý tohle video by mělo být takovou pohodovou atmosférou, protože všichni víme, co se děje. Dneska vám ukážeme vlastně nějaký novinky z gymu, které nám přišly den před zavřením. Zavřeli jsme poprvé za 2-3 čtvrtě roku, nebo nezavřeli, ale byli jsme zavřený. Pojďte se s náma na to podívat, probereme nějaké otázky a můj pohled na celou situaci a všechno vám ukážeme. Tak pojďte. Přesunuli jsme se nahoru do fitka, kde bych vám chtěl ukázat vlastně, jak jsme tady trošku pozměnili. Jak můžete vidět, tady jsme dodělávali celou gumovou podlahu, aby se to komplexně trošku zvětšilo. Nějaký mašinky a stroje na břicho jsme jenom přeskládali sem, aby jsme uvolnili právě místo těm novým mašinkám. A jak vidíte tam ty bílé zdi, tak přesně kameraman, co drží tuhle kameru, tak nám tam hodí nějaký grafity a nápisy. Můžeme začít třeba tady. Rozšířili jsme vlastně tyhle ty stroje na volnou váhu. Tohle Superman na záda. Krásný robustní stroj, prostě, který tady chyběl. Vypadá fakt monstrozně a jsem rád, že ho tady vůbec máme. A doufám, že i vy si na tom brzy zacvičíte. Když se otočíte tady, tak už při montáži nám jeden z dělníků říkal, že tady v Česku máme největší tuhletu kladku, kde vlastně jsou propojené 3 stanice a celkem 16 stanovišť. Velká výhoda toho je tenhle ten duální systém, který vlastně máme jak na horní kladku, tak vlastně i tady na přítahy. Když sedíte, takže to je velká výhoda komplexně. Když pak koukneme na to takhle, tak je to fakt obrovský. Dále tady máme lavičky nakloněný hlavou dolů, polohovatelný a i rovný. Jsou už trošku robustnější, jsou to vlastně ty žlutý a měly by splňovat prostě už vaše požadavky na pořádní tlaky, benče a další cviky, které na nich můžete provádět. Poslední věcičky, které nám přišly, jsou dva stroje na nohy, které určitě oceníte, protože roznožování a snožování jsme tady neměli. Přišlo a další, co přišlo, zakopávání v sedě, tak se na to pojďte mrknout. Jsme tady v ráji kvadráků, hamstringáků a lejtek. Prostě komplexně tady odjebete nohy a pokud vlastně je máte rádi, tak úplně procvičíte každý sval. Jak vidíte tady na kraji, máme fakt monstrózní dva leg pressy, jeden je dokonce ještě rozdělený na každou nohu. Za mnou, nevím, jestli tam uvidíte, ale je to roznožování, snažování, který už jsem říkal, že tady chybělo. A tady na straně máme zákopy, předkopy a novou mašinu zakopávání v sedě. Zapomněl bych úplně na poslední část a to je vlastně Stojan od Greensportu, který nám k tomu přišel. Myslím, že je úplně jednoduchý a je super. Mimochodem bych zmínil i tyhle ty dvě mašinky na lejtka. Takže je to opravdu komplexní. A dále už jen fakt doladit pár detailů a bude to monstrózní gym. Doufáme, že už je. No a teď jenom sedneme, pokecáme, řekneme si nějaké věci k té situaci, k tomu, co bude dál, co nebude dál. A motivujeme vás aspoň třeba ke cvičení doma, protože jak víte, všechno je zavřený. A pojďte si to s náma poslechnout. Doufám, že nebudu mlít blbosti a... Tak aspoň v krátkosti, rychlosti jsem vám ukázal vlastně nějaký nový mašinky a celkově zase aspoň gym, abyste měli ten pocit, že jste vlastně tady a je to fakt těžký jako pro všechny, co si budeme povídat, ať už prostě
to je třeba osobní trenéři nebo majitelé fitek, tak ze dne na den vlastně jste bez práce a bez jakýkoliv příjmu. Samozřejmě to není jednoduchý, musíme si všichni uvědomit hlavně priority. Nechápal jsem třeba v tu dobu, když to přišlo, tak spousta trenérů, fitek vymýšleli tyhle cvičení pro skupinky, cvičení venku, ale prostě nic tím by nepomohlo všem lidem prostě. Já od té doby, co to přišlo, tak jsem zrušil všechny tréninky, všechny aktivity s lidma mimo gym. Prostě v Prachaticích mám ještě tělocvičnu, kde taky trénujeme, hlavně skupinové lekce, takže to jsem všechno radši utnul a snažím se jakoby nestýkat prostě s lidma, což asi je nejdůležitější. V gymu vlastně je to těžký, protože když sem přijdu, jak je tady tma, nejsou tady žádný lidi, působí to na mě úplně takový jako depresivně na jednu stranu. Já mám třeba výhodu, že jsem takový flegmatik, že jsem pohodář a nestresuju se, tak mám strašnou výhodu v tomhle období. Doporučuji všem nestresovat se kvůli nějakým prostě prkotinám a uvědomit si ten děj. Jak už jsem vám ukázal ty stroje, mašinky, zrovna jsme sem prostě přivedli, nebo ne přivedli, ale investovali spoustu peněz. Ať už jsme třeba dneska měli v plánu spustit saunový provoz, prostě kterou jsme připravovali celou zimu, tak dneska jsme to chtěli spustit, máme všechno připravené, hotové. Do toho tyhle nové mašinky tady byly pouze jeden den, který jste si mohli vyzkoušet. O to víc asi si budete vážit těch fitek a těch místních gymů, kam chodíte, protože jak se to uzavřelo, musí se cvičit doma, tak doufáme, že i nás si pak budete vážit o to víc a budete cvičit na mašinách a na vybavení, jako by to bylo vaše. To je asi k tomuhle. Samozřejmě nám tady chybí posledních pár dodělávek, jak už jsem zmínil tu podlahu, nějaký vybavení dole. A pokud třeba sledujete můj Instagram, tak jsem dával před koncem roku furt třeba hashtagy do konce roku a hotovo, tak jsem měl v plánu prostě úplně udělat tady toho co nejvíc a prostě už se na to nějakým způsobem i na chvíli vyprdnout, protože už je to pro mě i dost svazující, dělám to strašně dlouho. Samozřejmě se to nepovedlo, tak uvidíme letos. Neberte mě úplně jako za slovy vyprdnout, spíš jsem si chtěl jako od toho všeho odpočinout. A tak, no. Jak jsem říkal, spousta tělocvičen se teď promění v docela drahý sklady a gym duchů. Spousta lidí se připravuje někam na závody, nebo třeba já i z role organizátora, taky jsme vlastně náš závod museli posunout. Trošku se bojím, že ho budeme muset úplně zrušit, protože tohle období si myslím, že bude trvat díl než měsíc a jen tak nějaký akce pro víc lidí určitě nebude dostupný pořádat. Samozřejmě průser je to třeba u profíků, který se připravují na nějakých soutěže, mají v tom prostě neskutečnou investici, protože to stojí všechno dost peněz, ale jak jsem říkal, tyvo, tady to zboří, tyvo, tady někdo lítá výtahem. Prostě to priorita, to zdraví je asi největší. Taky jsem prostě přišel ze nedan o práci, o příjem, takže musíme si uvědomit to, že to musíme nějak přečkat a bude prostě dobře, no. Jak využít ten čas, že jo, můžete různorodě, ať už cvičit prostě s vlastní váhou, doma nějaký cviky, tělo to ocení, tělo si aspoň odpočine. Vemte si, když jste naposledy takhle třeba odpočívali, nebyli týden nebo 14 dní ve fitku, dali úplně deload fázi, odpočine si krásně nervový systém, svaly a bude to třeba aspoň k něčemu dobrý. Můžete to využít tak, že si můžete aspoň doma uvařit prostě kvalitní jídlo, pohrát se s tím, vyzkoušet nové recepty a trávit čas prostě s rodinou. Když se pospolu bydlíte v jedné domácnosti, tak prostě nějaký stolní domácí hry a utužit ten vztah, protože určitě nedoporučuji koukat furt do obrazové, koukat na zprávy a tam jsou samý negativa, nic vám to ve finále nedá.
můžete prostě odpočívat a ten čas věnovat třeba nějakým projektům, který jste měli, což třeba i u mě, já to vidím na sobě, taky mám, nebo měl jsem v hlavě spousta projektů, který prostě teď mám čas realizovat, můžu si k tomu v klidu sednout, věnovat se tomu. Teď vlastně máme i webové stránky nový, na kterých makáme, takže taky třeba do týdne, do 14 dnů by měl být komplet hotový, kde nám stačí už vlastně doladit detaily a neměli jsme vůbec čas k tomu sednout, řešíme už to půl roku. Takže tohle to je k tomu, prostě využít to tak, jak to jde, nedělat si z toho žádnou hlavu a doufat a věřit, že to prostě bude dobrý. Co určitě pomáhá, třeba jedna z věcí je otužování, prostě imunitní systém musíte nastartovat, což je jedna z věcí a hodně třeba se říká, nebo co na internetu bylo, třeba sleduju Adam Raff, to říkal, že i třeba vitamin D3 je prostě nejvíc důležitý v tomhle tom období. A samozřejmě dbát na nějaký jídelníček a na prevenci. Samozřejmě včera jsem jel do gymu, bydlím tady kousek v Budějcích a přijde mi, že lidi to berou na lehkou váhu. Vůbec nikdo neměl zakrytý prostě ústa, žádný roušky, nic, jako kdyby se nechumelilo. A nevím, no, snad si to lidi uvědomí a jenom díky tomu vlastně se z téhle situace můžeme dostat. Já tady mám i nějaké otázky a odpovědi, které vlastně si projedeme nakonec z tohohle videjka. Jak jsem říkal, měli jsme připravený úplně jiný videjka, to samý nekulturistiku.com, vlastně kam točíme každý 14 dní Livelové lift. Teď se můžete podívat, je tam videjko s Milanem Šátkem. Měli jsme domluveného vlastně i Vojtu Korytenskýho, s kterým jsme byli v kontaktu, dále Jirka Procházka, za kterým jsme chtěli natočit druhý díl, takže to budeme muset celý posunout a uvidíme, jestli vůbec to časem nějak dáme dohromady. Mám tady otázku třeba, jak se ti daří v těchto bláznivých dnech. Jak už jsem říkal, nějak to vnímám tak, že to prostě nastalo. Neřeším práci, situaci. Samozřejmě je to těžký, když jste nějakým způsobem bez příjmu a žijete ze zásob, co máte, který si asi jen tak z vás nikdo neudělal, protože to přišlo prostě z čista jasna. A nějak to prostě musíme zvládnout, takže já jsem optimista a věřím, že to bude dobrý. Samozřejmě strach máme všichni. Nepiju furt ten káves, samozřejmě kávu miluju, nepiju jí tolik, dám si prostě ráno, odpoledne. Jak přežíváš karanténu? Karanténu, já mám výhodu aspoň tu, že vlastně můžu zajet sem do tělocvičny, protože jakoby jsem majitel, jeden z majitelů, takže vlastně aspoň můžu vypnout a kdybych byl zavřený jenom doma, tak mě asi jako trefí. Tady si můžu dělat nějakou práci na počítači nebo v kanceláři a jednak vlastně ten čas chceme uspůsobit k tomu, aby jsme zase udělali ty věci, které jsme nemohli udělat za tu celou dobu, co bylo otevřeno, protože ani jeden den jsme nezavřeli, takže chceme vymalovat, chceme to tady hodit do latě, vysprejovat nějaký pěkný grafity, uklidit celý gym, prostě generální uklid v okna, fakt ty věci bychom chtěli udělat, aby zase potom jste si tady hezky zacvičili a samozřejmě i přivedli jsme sem nějaký novinky, na které se můžete těšit. Snad stihneme ještě něco z toho našeho saunového světa a po případě si saunu užijete s náma příští rok. Nějaký nápad, kde by se dali najít užitečné cviky na doma? Děkujem, tak těch cviků je nepřeberný množství, prostě z vlastní váhu se dá dělat cokoliv, když si zahráte třeba crossfit, bodyweight workout, tak vám to vyleze třeba 200-300 workoutů a můžete si zacvičit v klidu pohodlí domova, nepotřebujete ani žádný vybavení, třeba pokud máte švihadlo, je dobrý samozřejmě jednou za čas prostě vyjít ven, nebejt jenom celý den doma, pokud to situace umožňuje, nebo třeba na balkon a pochytat nějaký paprsky ze sluníčka. Šlo by si s tebou někdy zacvičit? Mám rád tvoji torbu, díky. Tak určitě šlo, všechno je pak na komunikaci a domluvě. Já jsem vesměs tady furt, pokud bude otevřeno, takže není problém. Jde si půjčit vybavení, když je tahle situace, tak řešili jsme tuhle situaci, pokud budeme půjčovat vybavení, nebudeme půjčovat lidem vybavení, celý vlastně tohle to jsme stopli a celý gym jsme uzavřeli, kde jsme vlastně nikomu nepůjčili vůbec nic. Chvilku jsme řešili i
tu situaci, že by si tady mohli cvičit trenéři sami, ale to jsme taky pak odpískali, protože nechceme nikoho vystavovat nějakého rizika. Vemte si, že jenom prostě, když se tady vystřídají 10 trenérů, tak je to prostě risk a celý gym jsme prostě uzavřeli a není možný tady cvičit. Na což navazuje další otázka, můžeme na tady nějaká dofitka, tak to prostě není to možný. Vlastně sem máme přístup jenom my majitelé a nikoho cizího sem ani nevodíme. Dneska má výjimku tady kameraman, s kterým točíme, viď? Má roušku tady a vypadá to trošku divně. Tady mám hodně otázek na nějaký pronájem vybavení. Jestli chodí do Bikrosu pořád cvičit pár vyvolených, jak jsem říkal, nemůžem si to dovolit a máme to prostě uzavřený, když už třeba si to vemu, tak je středa a v pátek nastalo uzavření fitka, tak jestli jsem byl cvičit třeba tady sám dvakrát. Ani ne, mě to třeba samotného nebaví, spousta lidí mi píše, ty máš výhodu, ty tady máš gym, ale prostě ten gym nežije, tak já prostě tady ani nedokážu skoro cvičit, jo. Je to prostě úplně jiný, když sem přijdete, je tady poloprázdno, prázdno, prostě nic. Je to takový divný pocit, no. Tady zrovna máme po piči a pak je tady, co flexíš debílku, že ty do Bikrosu můžeš a my ne, no. Tak tyhle ty otázky jsou tady docela častý. Jak se stravuješ teraz a řešíš nějak makra nebo suplementaci, tak nějak to vůbec neřeším, prostě já si jedu to svoje řízené hledovění, který je v tomhle tom období, dá se říct, ideální. Nemusíte řešit prostě jídlo na 6 až 7 prostě jídel denně, najíte se dvakrát a máte klid. Samozřejmě to řeším tak, že se snažím jíst kvalitní suroviny. Jak jsem říkal, jsme doma s přítelkyní, teď prostě v karanténě, takže děláme si domácího masterchefa, prostě vaříme, vlastně chutná nám to, že jo, a pečeme dobroty, takže žijeme ze zásob a co k tomu víc říct, no, prostě. Když to celý přišlo, tak jsem byl hodně zklamaný a možná ještě trošku jako vnitřně jsem, protože tohle z nás nikdo jako nečekal a popravdě ani nevím, jako co k tomu říct a budeme jenom doufat prostě, aby se to celá situace zvládla a bylo to lepší, no. Takže to je asi ke mně. Na jednu stranu vůbec nevím, jestli třeba budeme pokračovat ještě v těchto těch videích, v této situaci, protože nemám třeba v nějakou vnitřní motivaci momentálně cokoliv dělat a prostě najedu si na ten odpočinkový režim, úplně vypnu, nepoužívejte lidi prostě telefony, počítače, fakt si zkuste si to užít jako bez toho a nestresovat se žádnýma internetama ani televizí. Zapomněli jsme něco, Petr? Kameraman tady spí. Já tady mám hodně opakujících se otázek, takže to je asi za mě takový. Určitě lidi, ještě bych vám chtěl říct, fakt bejte na to zdraví, noste ty roušky nebo cokoliv přes pusu, i já sám prostě to nosím při cestě z bytu do tělocvičny, vesměs nikam jinam nejezdím, když nemusím. A můžete si ji vyrobit, Lukáš Roubík dával skvělý tip na Instagram. Včera jsem si volal i s Krásou. Chtěl nám sem přijet uklidit, že by aspoň zacvičil, bohužel jak je ta karanténa, takže ani to nešlo. A říkal, že až tohle všechno skončí, že bude vypadat jako crossfiták, takže mě docela rozesmál. A Uvidíme, co bude. Spousta lidí, fakt, jak říkám, si toho fitka pak začne víc vážit, začne si vážit celkově víc věcí okolo sebe a nebude to brát jako samozřejmost a nebude brát tolik věcí na lehkou váhu. Za mě asi vše. Pokud bude nějaká chuť a čas, tak třeba něco natočíme další týden. Pokud už to nebude třeba já legenda, jako je ten film tady. Co, Petr? Z města. Musím si udělat zbroják radši, nějakou bouchačku sehnat, protože už to fakt není sranda. A
Jak jsem říkal, může to být i pro spousta věcí, pro spousta gymů likvidační, samozřejmě i my jsme v téhle kategorii, protože není to sranda, uvidíme, jak to bude, jak nám vyjdou vstříc majitele, třeba s pronájem prostor. Je to spousta věcí, takže lidi, dávejte na sebe pozor, jak jsem říkal, nestresujte se zbytečně, protože ten stres vám může uškodit. Nahoďte úsměv, pohodičku a nějak to tady přečkáme ve zdraví. A když nemusíte, tak se nestýkejte prostě s nějakýma lidma. Jenom tak vlastně tomu dokážeme zabránit a budeme moct co nejdřív cvičit. Takže to je tady za mě, za B-Cross Gym, samozřejmě s B-Cross Gymem, všem našim klientům. Budeme se snažit víc stříct, všechny budeme kontaktovat, jak celou situaci budeme řešit momentálně brzy na nějaký závěry. Doufám, že se vám aspoň tohleto videjko líbilo, ukázal jsem vám zase kousek toho gymu, že vidíte, že to tady pořád je, že to tady nějakým způsobem žije bez lidí, takže to je všechno. Mějte se krásně lidi, dopřejte si, uvařte si skvělé jídlo, pusťte si třeba film jednou za čas, makejte na svých projektech, vzdělávejte se a uvidíme se třeba příště nebo předpříště, při příště a nevím, co k tomu dál říct, no. Vnitřně jsem zklamán, nedávám to tolik vidět najevo, ale samozřejmě to mrzí asi všechny. Zdraví je prostě jenom jedno a to je nejdůležitější. Ani sám vlastně třeba mám rodinu v Prachaticích, tak tam ani radši nejedu, protože jsem se tady viděl se spousta lidma, tak prostě je třeba té prevenci trošku naproti. Mějte se lidi, vždycky říkám makejte doma, milujte se, smějte se a v dalším dílu na viděnou. Čau.